Vážení a milí diváci i posluchači, jsem velice rád, že vás můžu přivítat u vůbec prvního dílu rozhovoru pro stránku Deník hokejového fanouška. Rozhovory byly už další dobu další metou ke zdolání a těší mne, že se je konečně podařilo zrealizovat. Rozhovory samotné si budete moct poslechnout jak na Spotify, kde je najdete pod názvem DHF Podcast, tak na YouTube, což doporučuji, vzhledem k tomu, že na obrazovce uvidíte i video a foto doplnění k tématům, o kterých se s hostem bavíme. Nebudu to dále protahovat, více informací najdete v popisku a tady je náš první host. Jsem velice rád, že vám jako prvního našeho hosta můžu představit držitele Calderova poháru ze sezóny 14-15 v AHL, mládežnického reprezentanta, dvě extraligové sezóny v řadě nejlepšího brankáře, co se úspěšnosti zásahů týče, reprezentanta z mistrovství světa a člena olympijského týmu z her v Soči 2018. V uplynulé sezóně hájil barvy finského celku Lahti Pelicans, brankář Patrik Bartošák. Patriku, ahoj. Jsem rád, ahoj. Že jsi přijal pozvání k nám. Ahoj, děkuji. Ty máš momentálně po sezóně, chtěl jsem se zeptat, jak si zatím užíváš volna? Zatím si užíváme volno dost, tím, že ta sezóna se protáhla o měsíc vlastně déle, než by normálně být měla, tak už jsme se všichni těšili domů, samozřejmě a když je člověk po zase několika letech, když jsem byl vlastně v Americe kdysi, tak mě to tak nepřišlo, ale pak jsem byl několik let doma a teď zase na rok pryč, nebo na 3/4 roku pryč, tak si potom začne člověk vážit toho domova asi trošku víc zase a takže už jsme se hodně těšili domů, tak teď samozřejmě jsme doma týden, tak obíháme babičky, dědy a celou rodinu a tohle, ale užíváme si to moc, samozřejmě jsme rádi, člověk jako doma je doma a myslím si, že jsme všichni spokojení, že jsme zase zpátky. Tak aspoň na nějakou dobu teda. Jo. Ty jsi do Finska přišel ze švédského Modo, nevím, jestli to vyslovuju správně. Správně. Modo, které si posílil před playoff a společně s týmem jste se pokoušeli o postup do švédské nejvyšší ligy. K tomu ale bohužel nedošlo, soutěž byla v čase finále přerušena za stavu série 1-1 z důvodu příchodu covidu, stejně jako všechny jiné ostatní ligy. Vy jste v tu chvíli hráli sérii s IFK Björklöven, to už je horší jazykolam. Björklöven hraje o postup i letos a Modo se bohužel do playoff ani nedostalo. Jestli tehdy to bylo hodně blízko ten postup, jsem vlastně si dočetl, že klub tehdy hodně investoval do toho, aby postoupil ze druhé nejvyšší do nejvyšší švédské ligy. Tak oni ano, no, povídej. No, můžeš, povídej. Tak oni samozřejmě to Modo je jeden z nejslavnějších a největších hokejových klubů ve Švédsku jako takových. A takže když se několik let zpátky stalo to, že spadli dolů do Allsvenskan, tak samozřejmě jejich první cíl byl dostat se zase zpátky, tak pár let to trošku haprovalo. No ale ten loňský rok byl samozřejmě, já jsem tam byl od nějakého konce ledna. Takže jsem pochopil z toho, že ten klub zainvestoval strašně moc peněz, že to měl být ten rok, kdy se Modo posune zpátky tam, kam patří. No a navíc to měli výborně rozehrané, protože zrovna s tím Björklövenem, na ty to Modo umělo. I když tam Björklöven vlastně vyhrál suverénně tu základní část, tak to Modo na ně umělo. A myslím si, že kdyby jsme přes ten Björklöven prošli v tom finále, tak tu sérii vlastně s tím prohercem té švédské ligy, která by následovala, už bychom snad urvali taky, ale jak říkáš, bohužel jako obrovské zklamání úplně pro všechny, pro mě samozřejmě taky, já jsem samozřejmě nebyl nějakou velkou součástí toho klubu, já jsem tam přišel, jak jsem říkal, v tom lednu, ale taky to bylo zklamání, protože jsem cítil, že ten klub má ambice a věří tomu a fakt do toho dali úplně všechno, aby ten rok vyšel. No a tím, že nevyšel a skončilo se vlastně tak nešťastně, jak se skončilo, tak asi Modo prostě nevím, jestli vyčerpali svoje finanční a možnosti ten rok, nebo jestli jim to bude trvat nějakých x dalších let zase se o to pokusit, ale vlastně ten loňský rok měl být ten rok, kdy Modo se posune zpátky do té SHL, no bohužel to nevyšlo a v tu chvíli a já jsem se rozhodoval samozřejmě, jestli zůstat a pokusit se o to letos, anebo jít chytat zase nejvyšší ligu. A to pro mě bylo ale potom priorita a proto jsem se přesunul vlastně potom do Lahti. No.
A já když jsem si to jako dohledával, tak tam vlastně byla zpráva, že oni dostali šílenou injekci právě proto, aby se dostali do té nejvyšší ligy. A jediné, co jako by mohlo pomoct tomu, aby tam ta situace takhle vydržela, tak bylo, aby se postoupilo. Tím, že se to Tak. bohužel nepovedlo, tak letos se Tak. nepovedlo ani playoff. Tak, tak. Ty jsi teda potom zamířil do Finska, do Lahti Pelicans. Ty jsi tam přišel vlastně už na celou sezonu klasicky a do klubu si přicházel společně s Rudolfem Červeným. Jak jsi vnímal, nebo jak rád jsi byl za to, že jsi tam byl společně s dalším Čechem takhle v zahraničí? Protože pokud se nepletu, tak ve Švédsku jsi byl sám. Samozřejmě člověk je rád vždycky, když má Čecha v týmu, tak to je lepší. A na druhou stranu, já jsem se vlastně s Rudou, ne že neznal, my jsme se znali vlastně už z nároďáku kdysi, že jsme spolu objezdili nějaké, jestli srazy nebo přípravné kempy, nebo jestli to byl nějaký turnaj, tak jsme se možná dvakrát, třikrát někde takhle potkali, ale samozřejmě tím, že on vyrůstal úplně někde jinde a hrával úplně někde, tak jsme nikdy k sobě nějak asi netíhli nebo nějak víc jsme se nikdy nebavili. Potom vím, že na tom jednom už jsme se poznávali víc, na tom jednom z těch srazů. A když jsem potom vlastně zjistil, že Ruda podepsal do toho Lahti taky, tak samozřejmě jsem byl rád, ale poznávali jsme se s Rudou až vlastně po tom příjezdu nějak víc. A musím říct, že to byla super, super věc, že jsme to byli oba, bydleli jsme v jednom domě. Ruda bydlel v 5. patře s rodinou, já jsem se svojí rodinou bydlel ve 2. patře, takže kdykoliv jsme se navštěvovali, vídali tohle, když jsme odjížděli na zápas někam na delší dobu, tak samozřejmě naše ženy tam s dětma, tím, že Ruda má o rok starší dceru, než je vlastně náš Damian, tak i děcka si pohráli, prostě bylo to jako perfektní, tady v tom ohledu to bylo perfektní, že tam ten Ruda byl, no. To jsem právě si dočetl někde, že jste byli společně na stejném tom. Byla to náhoda, nebo to bylo nějak účelně, že jste se domlouvali? No, my jsme se nedomlouvali, nám tam ty byty vlastně, jak byty, tak auta a takové to zařizování okolo nám tam zařizoval klub. Takže si myslím, že to bylo asi účelně, když teda zjistili, že tam jsou asi nějaké dva volné byty v jednom baráku, tak asi si řekli, že to bude nejlepší, když tam vedle sebe budeme a když tam ty rodiny budou vlastně takhle nějak soužít dohromady. Takže říkám, my jsme se na ničem nedomlouvali, sami jsme nevěděli, kde budeme nebo nebudeme. A když jsme tam přijeli vlastně, tak nám jenom oznámili, ty máš tady ten byt a bylo vyřízeno, no. Zásadní otázka na finské byty. Měli jste doma saunu? Měli jsme doma saunu a zrovna jsem se o tom včera bavil s kamarádem, který mimochodem taky v Lahti hrával, Radek Filip, který bydlí tady asi 2 kilometry ode mě v Heřmanicích v Ostravě. Tak jsme se o tom včera bavili a říkali jsme si, že vlastně sauna je super doma, ale je to asi úplně jak ze vším. Když jsme tam přijeli, tak první měsíc, měsíc a půl sauna, sauna, sauna a poslední zbytek toho roku, když takové to nadšení z toho oprchalo, vyprchalo, tak jsme saunu používali hlavně jako sušičku, protože jsme sušičku doma na prádlo neměli a jelikož venku vlastně od listopadu byly mrazy a tma a tohle, tak jsme ani nemohli sušit prádlo, takže jsme saunu používali jako sušičku prádla potom. Mám známého, který vlastně pracuje ve Finsku, taky Čech, a s tím jsem se bavil, tak on využívá saunu jako špajsku. Jo, na spíš takové ty jako konzervované a Jo, tak, ale moc tomu jako neholduje, ani to nemá rád. Říkal, že v ní nebyl ani jednou, co tam byli vlastně, tak to využívají aspoň jako odkládací prostor. Takový No, kumbál, tak no. každý si asi k tomu najde nějaký ten, když to nepoužívá, tak ten extra prostor navíc v bytě se vždycky hodí. Tak než se vrhneme na hokej, tak se chci zeptat, jak se ti líbilo Lahti jako město, protože co já vím, tak se jedná o hodně sportovně založené město a na fotografiích, teda ze kterých ho znám alespoň já, tak v létě i v zimě vypadá strašně nádherně. A my jsme byli spokojní strašně moc. Ani velké, ani malé, bych řekl. Jako bydleli jsme tak na kraji města, takže když jsme někam chtěli, tak to byla buď jako další procházka, což když máme psa, tak to vůbec nevadilo. Ale zase v těch mrazech potom už prostě musel asi člověk autem, ať chtěl do obchodu o kilometr a půl dál, nebo tak musel autem, což v tu chvíli nám ale vůbec nevadilo.
Bydleli jsme v takové hodně klidové části a Lahti jako takové bylo super, že jak říkáš, strašně sportovně, jako, ať to byly běžky nebo kola nebo lidi na kolečkových bruslích a lidi na procházkách ze psy a všechno to bylo, všichni tam byli hrozně akční. Vlastně ono to vyhrálo, to Lahti vyhrálo i nějaké zelené město Evropy, nějaké ocenění. My jsme vlastně díky tomu hráli i pár zápasů v takových zelených dresech, které jako by Jo, mě to měly jsem viděl, připomínat. no. Které by měly připomínat to, jak je vlastně Lahti sportovně a zdravotně nebo jako prospěšně pro zdraví dobré město, já nevím, jak se Jo. to, ale že fakt tam ten sport tam hodně, hodně hodně vyčníval, no. Ať to byli seniori nebo mladí lidi, nebo ať to byl kdokoliv, tak šlo vidět, že tam prostě ten sport, jak jsem říkal, ty kola, běžky, všechno tam fungovalo strašně moc. No. Vzhledem k té životní úrovni nebo té ekologii, jak jsi říkal, si myslím, že to byl asi hodně rozdíl oproti předešlým, teda Ostravě, Třinci. No, tak. To určitě. Takhle, já Ostravu miluju, ale tady máš pravdu, no. Tady máš Jo. pravdu, že prostě že lesy, jezera, všechno okolo fakt moc hezké. Tady samozřejmě taky máme tady taky a půl hodiny, hodinu za městem Beskydy a tohle, Jasně, jasně. ale není to to město. My jsme tam vlastně měli krásné a právě ty běžkové trasy a když vlastně nebyl ještě sníh, tak normálně běžecké a prostě takové trasy lesem hned za halou, vlastně za halou byly skokanské můstky a pak tam byl velký rozsáhlý les, kdy tam, když se člověk prošel, tak tam potkal strašně moc lidí s hůlkama a běžců a všeho možného, takže tam to bylo super, tam jako po tréninku, když se člověk vyklusat nebo tak, tak nemusí nikam do ochozu, nemusí nikam okolo haly běhat, věděl, že tam má obrovský les s krásnýma trasama a tam se vždycky zašil na tři čtvrtě hodiny, na půl hodinky, na tři čtvrtě hodinky po tréninku na Jasně. takový ten výkluz a tohle, ale bylo to super, no, v tady tom ohledu. Když jsi říkal, že to tady máme taky blízko, tak já vlastně i vím, kde přesně jsi bydlel, když jsi působil v Třinci. Bydlel jsi Aha. o pár baráků vedle od mojí přítelkyně, Aha, takže výborně. jsem tě občas i vydával. A tam to Aha. bylo tak, to je taky jako pěkná lokalita Tam zrovna, no. to bylo taky krásné. My jsme tam jako, co se týče toho bydlení, tak si myslím, že jsme tam jako chytli jackpot. I vlastně pan, který nám pronajímal barák, tak byl super chlap a vždycky cokoliv jsme tam potřebovali nebo poradit s čímkoliv, tak tam byl a musím říct, že tam ta lokalita je fakt krásná. No. Tam to prostě tam ten Ostrý a Horový na druhé straně člověk si mohl vybrat, no, takže tam to bylo super. Je to tam hezké, taky tam rád utíkám Jo, vždycky. jo, jo, A když už jsi zmiňoval ten skokanský můstek, jaký byl výběh na skokanský můstek? Viděl jsem nějaké fotografie, videa? Já jsem běžel na ty malé. Já jsem běhal jenom na ty malé, protože na ty velké se samozřejmě na ty úplně ty velké profesionály, tam se člověk nedostane, tam pod tím byl bazén a pak tam byl plot a to člověk asi bez nějakého povolení se tam nedostane. Ale v rámci právě ještě té letní přípravy, když jsme přijeli s Rudou a ještě tam byli vlastně mladí Češi, co hráli v juniorech, tak jsme ty menší skokanské můstky právě používali jako takovou kondiční část přípravy, no, ty schody nahoru, jako byla to dřina, ale zase asi jako ne to. Kdyby jsme běhali ten velký, ty obří skok, tak to by asi bolelo trošku víc, Tak to jsem si právě myslel, že jste běhali ten větší teda, tak já jsem no. si Ne, právě v tu chvíli jsem si říkal, jako že docela blázni, tak ne, díky, že jste to. uvedl teda na pravou míru. Jo. Jinak ještě co se Lahti týče, mi se strašně líbil ten jejich spot, co měli před Ligou mistrů vlastně v roce, kdy byste proti ním hráli s Třincem. To bylo přesně založené na tom, že se tam tak postupně předávali sporty mezi sebou, jako nahrávky z kopačáku nahrál volejbalistovi, až to skončilo hokejem. Tak to Jo. jenom ještě bych k tomu tak chtěl říct. Jinak teda potom na halu si to měl jak daleko z domu? Na halu pěšky, když bylo pěkné počasí, tak jsem chodil pěšky takových 45 minut a autem okolo jezera 8-9 minut možná.
Tak to se dalo. Šlo to super. Jako říkám, ani malé to nebylo, ani velké. Bylo to úplně akorát, že když člověk potřeboval někam rychle zajet, tak tam nejel tam 20 minut. Jak když, nedej bože, kdyby, já nevím, teď lidi, co byli v Praze nebo tohle, tak to mají asi šílené tady v tom. Mně už i ta Ostrava kolikrát přijde, když chci zajet někam a teď musím těch 20-25 minut skrz to město. Tam to bylo všechno do 10 minut, ale zase to nebyla nějaká vesnice, která by měla 20 tisíc lidí, jak Kopřivnice třeba vlastně, odkud pocházím, to mi zase přijde už moc malé město. Mělo nějakých 100, možná 120 tisíc lidí. A bylo to takové jako roztahanější, ale zároveň všechno bylo tak jakoby po ruce, no. Nebo všechno, co jsme potřebovali, bylo tak po ruce, takže v tom to bylo fakt taky super, no. A z hokejového hlediska z Lahti je to vlastně jako poměrně blízko všude, ne? Nebo aspoň na mapě se to takhle zdá k ostatním Tak. týmům na tripy, Tak. kromě teda Oulu, kde to mají daleko asi všichni teda. Tak tam, no, tam já vím, že nebo slyšel jsem, že to Oulu, když není ta covidová situace, tak oni dost lítali. Ale až na to Oulu to bylo všechno do 3 hodin, nebo ani ne do 3 hodin. Ještě bylo pár, možná ta Vasa Turku a tohle byly 3 hodiny. Ale zbytek bylo hoďka půl, maximálně dvě, takže taky to nebylo, jak když člověk hraje třeba zrovna zase do té Ostravy, když jsme hráli tady ve Vítkovicích, tak jsme sice měli Třinec, Olomouc a možná Zlín, ale potom už Brno bylo taky vlastně no, dvě hoďky, no a potom už to bylo 4, 4,5, 5, 6 a to už bylo taky jako docela náročné tady na to cestování, jako když člověk cestuje autobusem. Ale jak říkáš, to Lahti bylo přesně tak jakoby uprostřed Helsinki, jsme měli hodinu cesty a pak tu Saipu, Jukurit, to bylo všechno do hoďky, hoďky a půl, takže z toho hlediska cestování taky super a tím, že jak říkám, že byla ta covidová situace, tak jsme ani moc nikde na hotelech nezůstávali a když to šlo, tak jsme jezdili právě domů. Takže a v tu chvíli zase bylo super, že po zápase je člověk do 2 hodin doma ještě může jít v klidu brzo spát a zase si užije rodinu druhý den. A mimo teda hokejové tripy, kam jinam jste se v rámci Finska podívali? Viděl jsem i na Instagramu nějaké fotky z vánoční vesničky, tam bylo něco za polárním kruhem až vlastně, tak co jiného ještě zajímavého jste navštívili? Tak ono to bylo, ono, my jsme samozřejmě navštívili takové ty hlavní, ty Helsinky a pak to okolí okolo těch Helsinek a paní je velká nákupčí, takže všechny tady ty shopy, ale právě nejhezčí asi z toho všeho právě byly tady ty vesnice, Santova vesnice, což je v Rovaniemi, co se právě nachází, ten polární kruh prochází tou Santovou vesnicí. Takže to bylo asi jako asi nejhezčí, co jsme tam viděli samozřejmě. Jsme tam potom ještě jeli, ještě jsme si tam objednali jízdu na těch sněžných skútrech, že uvidíme polární záři, protože paní vlastně nikdy polární záři neviděla. Tak jsme si říkali, že objednáme jízdu skútrama v noci a pojedeme ještě, jeli jsme asi hodinu, hodinu a půl ještě vlastně nahoru na sever. Bohužel jsme nechytli počasí, takže jsme si udělali jenom jízdy na skutrech a tu polární záři jsme neviděli, no, ale samozřejmě tím, jak to tam bylo udělané pro ty děti a byl tam ten Santa a můžeš si s ním pokecat a takový ti skřídci, ti jeho pomahači a tohle, všechno to tam bylo, tak ten malý si to užil strašně. A byli jsme tam vlastně na jízdě a na těch sobech, taková ta sobí jízda, ta husky jízda a tohle, tak samozřejmě, že jsme to všechno prošli a potom vlastně jsme zjistili, že ta jízda na sobech a že to provozuje i rodina asi 20 minut od Lahti a takže potom jsme si ještě zajeli na jednu tu sobí jízdu tam a zrovna, když byla vlastně moje máma, tak ve Finsku na návštěvě, tak jsme se rozhodli, že to ještě, že aspoň jí to ukážeme tady s tím, že my jsme to už v tom Rovaniemi viděli. Takže to aspoň ještě ukážeme, protože v Česku samozřejmě z nějaké sobí jízdy. Nevím, jestli to tu funguje, nebo nevím, asi ne. Nevím, jestli tady má někdo sobě, no, tak na takový biznis. Jako jsou tady,
hodně zajímavé věci v okolí, si myslím, Tak, teda. ale o tomhle jsem ještě neslyšel, Ale o no. sobech teda nevím, no. Tak, no a takže to bylo jakoby, to bylo asi ta Vánoc, tím, že ještě vlastně v prosinci jsme hráli jenom dva zápasy díky tomu covidu a díky tomu, že Liga nechtěla hrát před prázdnýma tribunama, tak se rozhodli, že to na vlastně měsíc prosinec to stopnou úplně až na ty dva zápasy, tak to bylo takové pěkné zpříjemnění, protože to tam byly jenom trénování, tak potom na ty 4 dny, co jsme odletěli do toho Rovaniemi, a to bylo takové pěkné zpříjemnění těch Vánoc, no. Jo, to tady mám vlastně potom taky později, k té stopce, co tam byla chvíli v té lize. A ještě nejdřív se zeptám, něco z finštiny si pochytil, nebo čistě jenom angličtinu? Myslím si, že dost právě. Jako, samozřejmě, člověk, když se baví v kabině, tak se naučí takové ty neneže nadávky, ale takové to popichování, co člověk na ledě může použít a tohle, ale hodně takových slov. Když jsme přijeli do toho Finska, tak jsem nevěděl vůbec nic. Když začali mluvit finsky v kabině, tak jsem byl úplně ztracený. Potom ke konci sezony, už když o něčem mluvili, nevěděl jsem přesně, co říkají, ale už jsem cca věděl, o čem se možná baví. A takže jako, že bych se teď domluvil finsky, to vůbec ne, ale když se baví asi o nějaké hokejové tematice a baví se o útoku, o obraně, o takových věcech, o to, jestli má přihrát, nebo jestli má, tak to už, to jsem tam pochytil, no, takže ale takové jako, že děkuji, dobrý den, tak to je samozřejmost, no, ale říkám, spíš to bylo takové, že když už potom trenér mluvil v té kabině, on teda většinou mluvil finsky, když potřeboval něco sdělit, něco jako všem, tak přepnul do angličtiny, ale když i v té finštině mluvil, tak už jsem věděl, o čem jako cca mluví. Já docela sleduju právě finskou ligu, takže znám, jako znám něco, znám třeba Pelipaiva a takové ty podobné věci. A jak už jsem zmiňoval dříve, tak vlastně ve Finsku s tebou byla i partnerka s malým a později teda i se psem. Ten tam nebyl z začátku, jestli jsem to dobře pochopil. Neznám jméno, se omlouvám. Bela. Takže Fenka. Fenka Bela. Ta tam teda nebyla od začátku, kdo ji hlídal do té doby? Kamarád Tonda, který provozuje psí hotel ve Frýdku, tak ten ji hlídal, protože on byl ten plán takový, že samozřejmě tím, jak Dominika nikdy nebyla jakoby na takovou delší dobu pryč, tak jsme si říkali, hele, tak víš co, tak jestli bude smutno, tak prostě budete měsíc tam, měsíc doma, pojedete za rodinou zase domů a takhle. Takže plán byl takový, že oni v září nebo v srpnu přiletěli, a plán byl takový, že někdy na konci září, října třeba poletí domů a potom zase v listopadu se vrátí zpátky a toho psa už přivezou sebou, protože já jsem tam odletěl narychlo a potom oni, aby ji nemuseli tahat, jako protože taky měli dost věcí, tak potom, jak už je to trošku uklíní, takže i někdy v tom listopadu nebo na konci třeba toho října, že by ji přivezli zpátky. No, jenže tím, co se vlastně díky tomu covidu dělo doma, všechno zavřené, všechno tohle, nic nefungovalo, tak ten odlet vlastně z toho Finska pro Dominiku a Damiana se protahoval a když měli ten měsíc letět, takže zase nepoletí a teď tam zase nepoletíme, co tam budeme dělat, takže vlastně tam zůstali až do toho nového roku, no a po novém roce už si fakt jsme si řekli, hele, tak teď tam poletíš teď na měsíc a půl domů, budete zmalen, no a potom vlastně, když se vraceli 16. února, když se vraceli zpátky, tak už toho psa vzali, no ale jakoby původní plán byl takový, že ten pes za náma přiletí v tom listopadu, někdy ten říjen listopad, že už tam s náma bude, no. Nakonec toho byl až ta půlka února. Ano, hodně i z Instagramu a teda, co jsem viděl tehdy v té tyře, jako máte k sobě hodně blízko s tím psem, jsem pochopil. Smutno po něm bylo? No samozřejmě po něm bylo hlavně hned ze startu si člověk řekne a pak přemýšlí nad tím, jak se jí daří, jak se má tohle, tak samozřejmě Tonda, který vlastně ten kamarád, co jí hlídal, tam mi posílal fotky ze cvičení s tím, jak on tím, že je i kinolog, tak s ní chodil cvičit a z ostatního psa, tak mi posílal fotky, posílal mi videa, jak blbnou ve vodě, jak blbnou na polích a tohle, takže to bylo super na jednu stranu, na druhou stranu, protože jsem si říkal, je to můj pes a teď je 3/4 nebo půl roku, je někde zavřený a nebo zavřený jako bez nás a je vlastně úplně někde jinde, než má být, tak samozřejmě to smutno bylo. Potom člověk samozřejmě, když se rozjede ta sezona a zvykne si na to, tak už nad tím moc nepřemýšlí, prostě to bude jako samozřejmost, pes je v Česku, ty jsi tady, ale když si člověk tak jako pomyslel nad tím, tak samozřejmě smutno bylo, to je jasné.
nebyly nějaké, jo, videohovory, jako máme třeba teď. Ne, to vůbec ne. Ona, my jsme to zkoušeli, my jsme, musím říct, jsme to zkoušeli, když jsem byl v tom Švédsku, tak jsme zkoušeli, protože tam jsem byl taky první dva týmy sám, než přijeli, ne, než přijeli, než přijela Dominika s Damíkem. Tak jsme zkoušeli videohovor, jestli ten pes jakoby mě vidí, nebo jestli mě slyší, nebo jestli to vnímá, no a vůbec. Ona se na to podívala na ten telefon a vůbec nevěděla, co se děje. A že jsem na ní mluvil, to měla úplně na háku. A poznala, jo, potom teďka, jak přiletěla do Finska. Jo, to jo, okamžitě, jak přijela, tak je tak hned chtěla z přepravky, když se jí musí z přepravky, tam začala poskakovat, takže jako poznala a věděla moc dobře pořád. Teďka bych teda přišel k tomu hokeji samotnému, když jsme se teda na úvod bavili o tom modo a takhle, jestli by si našel nějaké výrazné rozdíly mezi tou švédskou a finskou ligou? Tak tím, že samozřejmě ta švédská liga, to byla ta Allsvenskan, tak to nebyla ta nejvyšší, tak tam samozřejmě rychlostní rozdíl tam byl asi, to byl asi takový jakoby největší. A taky ta finská liga byla hodně mladá. A nepadá se tam, vlastně tím, že je to zavřené, tak se nebojí tam hodně těch mladých kluků zakomponovat do toho. A určitě finská liga rychlejší, určitě rychlejší, no a kdybych to měl, a asi kdybych to chtěl jako srovnávat, tak bych to musel srovnávat s tou SHL. Tam bych tu SHL trošku přirovnal právě k té české lize, že asi není, asi tam ti kluci tak nelítají, jak lítají v tom Finsku, ale zase asi tam jsou starší kluci, zkušenější ve směs. Samozřejmě i v tom Finsku byli kluci, kteří jsou zkušení, nebo tohle třeba ten Ruda Červený, nebo takhle. Ale že ty týmy v tom Švédsku jsou asi poskládané celkově starší a hrajou to víc i na tu zkušenost, i na tohle. V tom Finsku to byl kolikrát strašně bláznivý hokej, ulítaný, že člověk ani nevěděl vlastně, co má čekat, odkud se mu vynoří kdo, kde se mu objeví borec za zády u tyčky, že prostě furt to tam kroužilo, furt tam jezdilo. Takže asi takhle, no. Říkám, kdybych to chtěl srovnat, tak bych musel asi zabrousit SHL a tam bych to no, protože a co se té rychlosti a toho, jak jsi říkal to kroužení, tak vlastně takhle se většinou finská liga popisuje, tak, i ostatní no, takhle ty, prezentují. No. I vlastně, mě se třeba nikdy, když jsem chytal na nároďáku vlastně proti Finům, tak jsem se s tím vždycky trápil. Ať to byly ty mládežnické nároďáky, nebo potom později, už vlastně za profíky. No a musím říct, že letos teda prohrálo se v těch nájezdech, ale letos, když jsem potom vlastně pod skoro celé sezóně chytal proti Finům, tak se mi chytalo strašně dobře, protože jsem jakž takž věděl, co mám čekat, jak oni trošku přemýšlí a co můžou sehrávat. Takže byla to určitě dobrá zkušenost, když jak vím, jak jsem se s nima trápil předtím a potom vlastně po tom roce, jak se mi s nima chytalo super, tak to byl takový dobrý krok dopředu. No. Mě hodně jako zajímavost přijde třeba na finské lize ty back-to-back zápasy se stejnými soupeři, co se tam hrajou, že vlastně během 2 dnů hraješ s jedním soupeřem a ještě ke všemu pokaždé na jako půdě někoho jiného. A jaké to je tohle, že hraješ vlastně ve 2 dnech, protože třeba v extralize tohle nemáme a myslím si, že ani teda v té švédské Allsvenskan jste to neměli. To si myslím, že taky ne, myslím, že nepamatuju, že by to tam bylo. Ale samozřejmě ono, teď říkám, jak my jsme vlastně jeden takový ten back-to-back zápas jsme měli z HPK, to jsme měli, nebo když to řeknu po finsky, tak HPK, tak s těma jsme to měli na začátku sezony někdy a potom jsme to měli na konci sezony tohle s Helsinkama vlastně. A vždycky jsme ten první zápas venku prohráli, a ten s tou Hamenlinou, To bylo trošku drastičtější, tam jsme dostali, oni, my už jsme byli někde jakoby výš trošku v té chvíli, v té tabulce, oni celou sezonu vlastně hráli dole, takže to bylo, nechci říct povinné body, ale byl to zápas, který asi jsme čekali, že vyhrajeme, no a my jsme tam dostali 7-2. A takže mentálně to bylo, a když jsme pak s nima hráli druhý den doma, tak si člověk řekl, to je takový soupeř, kterou my bychom měli poradit, dostaneme u nich 7-2, hlavně od nich nedostaneme ještě dneska, protože to bude katastrofa. No tak druhý den jsme jim to vrátili s úplně stejným poměrem, doma taky 7-2. Pěkně. Takže tak to bylo, jako ono to bylo fyzicky náročné, protože tam se samozřejmě už potom ke konci sezony tím, jak byl ten prosinec úplně vypnutý, až na ty teda 2 zápasy,
tak se to tam potom nastřelo a vždycky byly 3 zápasy v týdnu, 3 zápasy, 4 zápasy, 3, 4, takže se hrálo třeba úterý, čtvrtek, sobota, neděle nebo něco takového, že to bylo fakt jakoby masakr. A no a vlastně ke konci sezóny vlastně předposlední a předposlední zápas jsme hráli to samé, Helsinki venku, Helsinki doma. No a tam zase. Hráli jsme výborně, myslím si, že já jsem chytal dobře, ale dostali jsme 2 góly nohou. A oba 2 góly jsme se snažili, a to byly, nemůžu říct, že to bylo kopnuté, to vůbec ne, bylo to prostě smůla, jedna střela mě trefila do betonu, vyletěla nahoru a borec, který dojížděl do brány, tak ho to trefil do kolena gól. Tak jsme to dali na tu challenge. A tam teda řekli, že ne, že to byl čistý gól, tak oni dali tím gólem dali na 2-1. O 5 minut později střela vedle brány, já jsem se pro ně natáhl, no a chlápek, co stál vlastně u tyčky, tak ho to trefilo do brusle a zase do brány. Tak tím to bylo 3-1. To je dobrý, takže taky zápas na psychiku, si řekne, jako chytám dobře, všichni hrajeme dobře, všechno funguje. Není nic, proč bychom tady dneska měli prohrát. Nejsou, ty Helsinky nebyly lepší v tu chvíli, ale vyhráli. Tak to my jsme naštěstí, musím říct, že jsme měli super trenéry, trenérský štáb tady v tom, že oni nás dokázali, i když samozřejmě člověk je po tom zápase, kor po takovém zápase naštvaný, že se hrálo dobře, všechno fungovalo, ale prohrálo se. Ještě s takovým soupeřem, jako jsou Helsinky, které vlastně v tu chvíli jsme neporazili ani jednou, to byl už 3. zápas proti ním, ani jednou jsme je neporazili. A teď si konečně člověk řekl, tak teď jsme měli tu šanci, teď jsme fakt byli lepší, nevyšlo to, prohráli jsme nakonec 3-2. Ale ti trenéři byli super, že oni tě dokázali tak jakoby tak správně, ne že namotivovat, to ani ne, ale úplně zapomenout na to, co se stalo a říkám, hele, a ptal se mě, a proč jsi naštvaný dneska a po tom zápase, říkám, no tak protože, jak jsem teď říkal, protože blablabla, byli jsme lepší tohle. On mi říká, no, ale neporazili jsme, no. A co teď uděláš? Teď je můžeš buď porazit zítra, nebo je zítra neporazíš, nebo jak chceš, buď se s tom budeš. A já jsem si v tu chvíli zase začal uvědomit. Říkám si, no, to je pravda, jako co s tím teď udělá člověk. Tak oni v tomhle byli super, ani Helsinky přijeli druhý den k nám a porazili jsme 3-0. Takže já jsem ještě takovou si tou třešničkou na dortu, byla samozřejmě ta 0 navíc, ale byl to hlavně teda první zápas, kde jsme dokázali porazit v té sezóně, což byl taky aspoň nějaký teda krůček dobrý. Takže ty si vlastně chytal oba 2 ty utkání. Tak, já jsem sledoval třeba u jiných týmů, které hráli ty back-to-back zápasy, tak vlastně střídali golmany, že každý jako chytal někdo jiný. Jinak k tomu, jak jsi říkal právě, že máš jako, že ti říkali, že máš rychle zapomenout a takhle, ono i hodně kluků jako si tady v extralize teďka pochvalovalo, protože když se znova spustila, tyjo, to bylo někdy v říjnu, myslím, nebo kdy, tak hráli vlastně extraligu obden ty zápasy. A že to pro ně bylo lepší v tom, že vlastně, když něco pokazili tím systémem, jak se tady hrálo sobota, pondělí, jo, prostě rozházené na celý týden, takže vlastně takhle na to nemysleli delší dobu, když se něco prostě pokazilo a rovnou šli do toho. Ono je to vždycky lepší i z té druhé stránky. A protože znám, a i mně se to stává, nebo stávalo, teď už se snažím teda, nebo vlastně ta sezona byla taková, že jsem neměl čas, ale vím, že byly časy, nebo byly situace, kdy nejenom člověk, když to jako pokazí ten zápas a prohraje se a prostě a ví, že to je, ne že tvoje chyba, ale si velkou součástí toho, proč se prohrálo, tak potom, když může odehrát hned další zápas a chytne si tu první střelu, tak už si řekne, hele, dobrý, jsem zpátky, to už na včerejšek nemusí myslet tohle. Ale na druhou stranu je to dobré i v tom, když vychytáš super zápas. Takže potom, když vychytáš super zápas v pátek, pak nedej bože v neděli nehraješ a pak hraješ až další pátek, tak ti to zůstane v hlavě a říkáš si, hele, je to super. A začne se ti to trošku do hlavy dostávat tím, že hraješ furt dokola, tak víš, že furt dokola musíš být připravený, ať hraješ dobře, ať hraješ špatně, ať se ti to povede, nepovede, tak víš, že musíš být furt připravený. A jediné, co děláš, vlastně chodíš domů, si doma, teda já to tak mám, si doma s rodinou. Pak jdeš na halu, tam se připravíš co nejlíp, jak to jde, a zase se soustředíš na ty věci, co to děláš. Takže nemáš šanci vůbec přemýšlet na tom, co bylo, co bude, jak to bude, jestli budeš chytat, jestli budeš chytat dobře, nebo takové věci. Jenom se soustředíš na to, abys tam prostě šel, chytal a uvidíš, co bude. Když by si měl popsat, nebo jestli si zaznamenal nějaké rozdíly mezi finskou ligou a extraligou, ale v ohledu toho, jak se vlastně prezentuje vůči fanouškům a takhle, jo, protože například já zrovna na stránce jsem
další dobu dělal nějaký nátlak na například Vítkovice a nějaké další kluby, které neměly třeba ten marketing a to vystupování k fanouškům tak dobré anebo lákavé a nedokázali to pořádně prodat, vlastně ten produkt. A v Česku to momentálně dokáže prostě jenom pár klubů, jestli bych řekl, tak tři, které s tím začaly a teprve je to v nějakém zárodku. Tak jestli něco takového ve Finsku, protože co já jsem třeba zaregistroval, hodně sleduju právě i Oulu a tam byly hodně jako podcasty, to už se taky u nás rozjíždí a takhle, jako klubové, ale dělali soutěže na ledě a takhle. Tak jestli něco takového. No, když si zabrousil právě na ty Vítkovice, tak tam teda musím říct, v Třinci to tak nebylo. V Třinci si myslím, že to bylo hodně, hodně takové profi. A samozřejmě ten Třinec samozřejmě vystupuje tak nejlíp, jak to jde. Samozřejmě je to špičková organizace, potřebují být ve všech tady těch aspektech, musí prostě být top, aby si to jméno udrželi. A samozřejmě Vítkovice, neříkám, že to bylo špatné, nebo takhle. Vím, že tam kolikrát proběhlo nějaké jakoby trošku amatérské i jakoby amatérská konverzace s fanoušky a odsekávání a teď se jako takové pošťuchování s tímhle, že to bylo takové, jo, přišlo mi to, samozřejmě ty akce, když se něco dělalo, když se dělali nějaké akce s týmem nebo nějaké autogramiary, tak to všechno fungovalo, jenom vím, že v těch Vítkovicích tam právě trošku haprovalo takové amatérství v určitých věcech. Já právě jako přesně tohle jsem řešil ještě tím vlastně, že Vítkovice, jako jsem fanoušek Vítkovic a docela mě to i mrzelo z téhle strany, protože hodně sleduju právě jo, to Finsko, NHL to je úplně jako klasika a tam se fakt jako snaží hodně víc vstříc, dělají různé zajímavé akce jako i během sezóny a takhle. A v tom Česku to nebylo, třeba jsou jako ty profesionální kluby, jako co se hodně profesionálně prezentují, jako Sparta Třinec právě, jak jsi zmiňoval. A tam taky, ale tam to jakoby taky končilo. Až teďka v poslední době začali právě dělat to, že dělají ty podcasty pro ty fanoušky. Třinec měl teďka to dračí studio během playoff, což je skvělý formát, který by prostě byl super udržet i jako do budoucna. A v těch Vítkovicích právě nic takového nebylo a hlavně tam, jako přesně jak jsi říkal, ten amatérismus tam někdy byl. Takže jsem se na to snažil poukázat, no a jako hodně mě to mrzelo tehdy v té době, ale zase na druhou stranu, já jsem i hodně tam kritizoval vlastně jako grafickou prezentaci, jo, ten klub měl zrovna nejlepší, napsal jsem o tom článek trošku delší a změnilo se to po něm, nechci říct, že kvůli němu, protože to bylo spíš takové, že už se hodně lidí ozývalo a ještě k tomu tohle, tak se to změnilo. A za to jsem byl rád, jinak jak jsi říkal to s tou autogramiádou, tak vlastně tady na vrchu, jestli to jde vidět? Tak výborně, tam výborně. Tam někde jsi podepsaný, jo? Výborně, krása. Hele, víš co, přesně jak říkáš, já jsem na tu, a to už je, kolik to je, 2 roky zpátky, co jsem byl v Vítkovicích, 2 roky, 2 sezóny už to jsou teď, co jsem pryč. A já jsem na tu grafiku upozorňoval, musím říct, už když jsem v těch Vítkovicích byl, že to vypadá dost hrozně, tak samozřejmě přišla taková ta odpověď, no tak si to dělej sám, víš, že to bylo takové jako... No já jsem jako v té době i, když jsem psal vlastně ten článek, tak jsem tam zaslal i pár svých návrhů, jako žádný se nechytil, ale prostě naštěstí se to aspoň ale změnilo. Ale aspoň se něco změnilo, no. Teď už je to hezké, teď musím říct, že já Vítkovice se sleduju samozřejmě na tom Facebooku a tohle, tak se to změnilo, ale bylo to jako... To právě, to byl ten, jak se to teďka změnilo, tak to bylo přesně to, o čem jsem mluvil a bylo to pěkné. A všiml jsem si, že teďka na příští sezonu mají zase nový design. Zase to vypadá o trošku líp. Jak jsme se bavili teda, že během sezony díky covidu se vlastně i pozastavila finská liga, tak vlastně tam ta stopka byla teda před Vánoci, jak jsme se bavili, a následně byla spuštěna s tím, hádám, že asi jste byli pravidelně testováni, jako je to tady u nás? Nebyli právě. Nebyli. Byli jsme... Začalo se to, ta stopka tam byla z toho důvodu, že tam to vlastně nikdo nezastavil tu ligu. Oni, ta vláda vlastně vůbec do toho nekecala, jestli se může hrát, nemůže hrát. Oni prostě řekli, že nějaké velké davy, a teď nevím, jestli vyloženě přímo zakázali velké davy, nebo jenom nedoporučovali. Tím, že Finové jsou strašně, strašně, strašně zodpovědní lidi, když jim řekneš, že si mají dát boty naopak a bude to... prevence proti covidu, oni si dají boty naopak a budou ještě kontrolovat, jestli ty si dal boty naopak. To byly fakt taková jedna z těch věcí, kdy
kde oni fakt jako byli hodně důslední a zodpovědní. Takže teď nevím, jestli oni to zrušili, nebo zrušili, zakázali ty davy velké, anebo to jenom nedoporučovalo, ale liga prostě řekla, že před prázdnými hledišti hrát nebude. Uh-huh. A takže to nebylo, bylo to rozhodnutí té ligy, že prostě teď se to zastaví a až se situace zlepší, tak se to zase rozjede, ale budou už štít fanoušky. No situace se samozřejmě tak, jak všude ve světě, nezlepšovala. No a ty televizní vlastně práva, nebo ty televize začaly tlačit na ty kluby, že už se musí začít hrát, protože oni to chcou všechno rozvysílat a potřebují to rozvysílat, tak se prostě začalo hrát na konci toho prosince vlastně. No a ale testování probíhalo, když se někdo cítil trošku hůř, tak šel na test. A samozřejmě se čekalo hned na výsledky testu, když test dopadl pozitivně, celý tým do karantény, když ne, i ten tým, se kterým třeba eventuálně hráli pár dní předem, tak ten se otestoval, takže to nebylo tak, že by to bylo pravidelné testování, ale bylo to jenom takové prostě jakoby namátkové, když někdo něco toho. Samozřejmě pak byla situace, kdy a to teď trošku budu mluvit o tom, jací oni jsou důslední, nebo možná až příliš důslední, když jsme se vlastně vraceli z nároďáku ze Švédska, to bylo taky v únoru, tak jsme vlastně byli testováni před odletem, negativní, po odletu negativní, a pak ve čtvrtek, vlastně vraceli jsme se v neděli, a ve čtvrtek se zjistil, že někdo v tom letadle byl pozitivní. Mm-hmm. Tak jsme šli všichni ve čtvrtek, zase negativní. Tak říkám, hele, od té doby jsem s nikým v tom letadle, ne, kdo byl v tom letadle, tak jestli to někdo byl, já jsem toho něho nechyt, už to byly 4-5 dní. Říkám, já jsem negativní, můžu jít hrát. No, víš co, ještě počkej do pondělí. A když to bude v pondělí negativní, můžeš jít hrát. Říkám, dobré, tak jsem šel v pondělí zase na test. Negativní. Uh-huh. Tak říkám, hele, tak už je to týden, už je to přes týden, co jsme se vrátili. Nebyl jsem s nikým od té doby, vlastně kdo by to... Už jsem zase negativní, nechte mě hrát. No, víš co, ještě počkej, půjdeš ještě v pátek, takže nakonec ta doporučená dvoutýdenní karanténa, která tak to pro mě byla povinná, protože prostě oni měli strach, že i po nějakých, třeba já nevím teda přesně, jak ty čísla jsou, kdy se ti může to, ten COVID objevit, jestli je to 4 dní, 5 dní, 10, no, to nevím. Tak, no. Ale nakonec jsem musel i po těch vlastně 12 dnech jít znova na test a až ten byl negativní, tak mě potom v pondělí pustili do kabiny. Mm-hmm. Takže takhle důslední tam byli. Velmi, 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 velmi. To jsem asi v životě neviděl něco takového. Mm-hmm. Fakt ne. A teda potom... To samé, ještě ti do toho skočím, promiň. S rouškama. Roušky, mm-hmm. tam, a to jsem se právě bavil s klukama v kabině a ti mě řekli, že tam vláda nesmí nařídit roušku nebo, mm-hmm. nebo respirátor, nebo jakékoliv zakrytí dýchacích cest nesmí. No ale 98% lidí to tam vždycky mělo. Uh-huh, což je. Já nevím, já osobně s tím moc nesouhlasím, ale to je jedno. Oni prostě šli do toho, že když to doporučili, my s tím půjdem, věříme tomu, hotovo. A nikdo, a vůbec nikdo s tím neměl ani nějaký problém, nebo že by my jsme samozřejmě je nosili, protože jsme reprezentovali, když jsme reprezentovali ten klub, tak jsme chtěli, nebo chtěli ten klub, chtěl, ať vypadáme, jakoby, mm-hmm. ať jsme prostě reprezentativní, tak jsme prostě měli týmové roušky, které jsme nosili taky stále, ale jasně, nebo se, když se vešlo nějaký jako vnitřních prostor, nebo tak, ale lidi fakt jako drželi to, ať jim nikdo nic nepřikázal, tak všichni dodržovali, co si mysleli, že je správné, nebo co si myslí, že je vlastně správné pořád. To je docela rozdíl oproti nám tady. Velmi jako velký sír. Ona potom, když teda byla spuštěna ta sezóna znova, tak hráči v poli dostali na helmu fishbowls, že? Ty vlastně celou obličejové plexikryty. Jako stěžoval si na to někdo, nebo jak na to reagovali? Protože jako nemyslím si, že je to úplně příjemné. Tak samozřejmě zase se k tomu vrátím teď. Byli tam hráči, zejména náš kapitán třeba, který vůbec s tím neměl problém. Mm-hmm. Který řekl, hele, jestli liga rozhodla, že tohle pomůže proti covidu, tak to budu nosit. Mm-hmm. A nebudu na to nic namítat, nebudu proti. Samozřejmě byli hráči, kteří na to nadávali. Kor, když se člověk na to plexi podívá, tak zrovna okolo té pusy a toho nosu tam ty díry jsou na to dýchání, takže jestli něco vyplivne ven, nebo něco, jestli ty kapenky lítají ven nebo dovnitř,
tak to stejně, to zrovna to velké plexi neovlivní, to by prostě museli mít celou plexi až pocať bez jakýchkoliv děr, v tom by zase nemohli dýchat, že? Takže já osobně jsem to moc nepochopil, na druhou stranu jsem se tím strašně bavil. To bylo jako vidět něco takového při zápase, to si člověk připadal, jak kdyby hrál zpátky v dorostu kolikrát. Ještě když měl třeba proti sobě mladou lineu kluků, kteří měli 18, 20, 22 let, a viděl tady ty kluky ještě v plexi, říkáte, že jsme doma zpátky v juniorce zase. Jasně, a vás brankáře do něčeho podobného uhnat, jako dokážu si to představit, ale pro vás nebylo nic teda. Když Jakuby to přišlo, tak první jediné, co mě napadlo, jako když mi dáš plexi, tak dostaneš do toho a tak máš sklo v očích, takže to, nebo plast v očích, vlastně to asi nechceš. Tak mě jedině napadlo, jestli někoho napadne dát třeba golmanům roušku, no tak v tom případě v tu chvíli, abych vyvěsil brusle nahoru a nazdar. Ale někde jsem to viděl. Já právě taky a z toho důvodu jako mě napadlo, že možná, jestli když už zavedli takovou blbost, že tohle jim to zachrání, tak jsem si říkal, tak jim nebude dělat problém zavést takovou blbost, že golmani prostě budou, když mají mřížky, tak budou mít roušku pod tím. Jasně, no. Takže to trošku jsem se toho bál, naštěstí teda vůbec golmani nechali být a takže dobře pro nás, no. Dobře jsem si vybral řemeslo kdysi. Potom během ledna vlastně, tak se spolumajitelem klubu stal finský pilot Formule 1 Valtteri Bottas, který si s váma následně i zatrénoval. Teď myslím, že to bylo jenom s nějakým výběrem. Viděl jsem tam na fotkách teda i tebe, měl jsi to i na svém Instagramu. Jaký byl trénink s touhle hvězdou Formule 1? On údajně na tebe přijel i pár nájezdů. A jestli si ho teda, jestli tě vymíchal, jako se znechal, protože to je nový majitel, anebo jsi to zavřel? Takhle, ona ta situace byla trošku jinak. Ona ta situace byla tak, že on byl nějaký partner klubu. On byl nějaký partner klubu v jednu chvíli a udělal jsem mu dres a šlo se na led, udělala se okolo toho teda taková jako PR akce. A samozřejmě člověk, jako neřeknu, on chodí asi teda hrát, kdybych chytal úplně naplno, tak asi by mi gola nedal. Samozřejmě člověk to bere jako takovou srandu trénink a jenom jestli to všichni tam užijem. Pár golů tam dal, když se, myslím, že z jednou nájezdu a pak když se jezdil nějaké dva na nikoho, tak tam taky něco dal. Takže říkám, asi kdybych to řešil zápasově, tak nevím. Nedokážu takhle říct, říkám, bylo to spíš takový sranda trénink. Něho určitě taky zpestření po veškerém jeho takovém tom busy životě, co on má asi, tak tohle, ale no a jaký byl, tak to ti přesně, já ti přesně řeknu, co on je za člověka. U takového člověka já bych teda čekal, že přijde do místnosti a všechny oči na něm. A on vůbec, on přišel do kabiny, bylo nás tam teda nějakých třeba 6, možná 7 a trenéři, že? No a já bych vůbec nevěděl, že to není třeba nějaký rolbař tam odvedle. Že vůbec, víš, úplně normální, skromný kluk, který tak přišel, udělal si s tebou srandu tam tohle, vlezl s tebou na led, pak si pokecal tohle. Jenom když teda se s ním bavíš potom, tak už si jakoby říkáš, no tak teď už ho pozná, nebo teď než ho pozná, ale víš, že říkáš, no a co budeš, nebo co máte teď, se tě zeptá, jaký máš plán příští týden, řekneš, hele, hrajeme takové zápasy, tohle, co máš ty v plánu příští týden. Já potřebuju jet a koupit ještě jeden byt v Monaku a prodat je, tak v tu chvíli už vidíš, aha, tak tady je ten rozdíl mezi náma, no, takže, ale jinak super, super chlap, samozřejmě viděli jsme ho jedna. No a potom vlastně asi po nějakých 3 týdnech od tady té PR akce, co se stala nebo co se udělala, tak potom, až se on se z partnera stal spolumajitelem. Takže tak to bylo. Jo. A já tady mám ještě jeden další moment, co jsem tak zaznamenal, jako během sezóny na klubovém webu, na tvém Instagramu. Rybaření na zamrzlém jezeře. Jo, co to bylo za akci? Jestli to byl vlastně nějaký team building, nebo jestli to je tradiční akce? Přesně, to byl team building a bylo to zrovna v tu dobu, myslím si, že to bylo v tu dobu. A teď bych kecal. Ne, to nebylo v tu dobu. Byl to prostě team building a paní Roma. A byl to zrovna team building, kdy
kdy člověk, pro my jsme zaparkovali asi kilometr od jezera, tím, že všechny jezera tam byly zamrzlé a všechno a bylo tam x desítek centimetrů ledu všude, tak to bylo prostě, zaparkuješ kilometr, kilometr a půl od jezera, pak se projdeš, vemeš veškeré to náčiní, tu velkou pilu, nebo ten vrták vlastně, když to řeknu, vemeš ten vrták, no a jdeš na jezero. Teď si tam sedneš, samozřejmě všude plno sněhu, tím, že vyvrtáš díru do ledu, tak voda začne vylítat ven. My samozřejmě vůbec nás to nenapadlo tehdy, že vlastně voda bude vylízat ven. Takže normálně v teniskách. No, takže musím říct, že super akce, jako úplně zmrzlý. Nohy normálně můj spoluhráč, vlastně můj parťák, golman, ten si musel sundat boty, zabalit si do mojich rukavic, já jsem udával svoje rukavice, protože ten trpěl. Pěkně, no. Dal si je do rukavic a do krabice a seděl a na nohách měl krabici. Jo, to jsem taky pak zaznamenal, no, na Instagramu. Na nohách měl krabici, nohu v rukavici, no a chudák tam tak seděl, no a samozřejmě nikdo z nás nechytl ani rybu. My jsme tam byli asi 4 hodiny úplně zbytečně. To je dobrý paradox. Mělo to potom i nějakou, mělo to nějaký hlubší význam s tím, že vlastně se jedná o město vedle jezera, že to jsou jako pelikáni, ryby a takhle, protože vy jste potom i vlastně v průběhu playoff vytahovali za každou výhru, tak na Udici jste vytahovali z chladícího boxu rybu a dávali je do sítě. Tak jestli to má jako nějakou návaznost. Víš co, spíš to bylo takové, že my jsme samozřejmě těch team buildingů měli víc. My během toho prosince, tohle tam bylo v tom prosinci, my jsme měli v prosinci, tím jak se nehrálo, tak jsme vždycky ve středu jsme měli takové soutěžní dny v kabině, pondělí, který se trénovalo, středa byly takové soutěžní dny, kdy se hrály hry v kabině a to byly tam soutěž v takovém minigolfu po celé hale, že si odpaloval přes hlediště a tam někde na druhém konci haly byla jamka, byly tam v kartách, tam byla soutěž na PlayStationu, pak tam byla soutěž v UNO, což je takové jako prší, nevím, jestli znáš. Jo. Prostě prší takové v tom, no a člověče nezlob se, no a prostě to byly takové team buildingy. No ale právě, že ten hlavní, asi ta největší team buildingová akce, kterou jsme za tu sezonu měli, byly právě tady to rybaření. A díky tomu samozřejmě vždycky každý tým něco dělá. Nebo myslím si, že něco dělá, někdo sbírá vítězné puky v playoff, někdo dělá tohle, někdo dělá tohle, tak naši trenéři teda přišli s tím, že hele, tak náš takový ten největší nehokejový vrchol tady toho bylo to ledové rybaření na jezeře, tak to uděláme v tady té tematice a budeme to dělat tady s tím, že každou teda tu rybu, bohužel jsme chytli jenom dvě, takže každá ta ryba měla na sobě napsané zrovna TPS, jelikož jsme hráli vlastně z Turku. A kdyby jsme teda postoupili dál, tak zase napíšou na další ryby, zase tohle. Jasně, no. Jako super. Já jsem něco jako podobného, nevím, jestli to bylo teda i předtím, já jsem to začal vnímat až teďka, že vlastně i u nás v Extralize doplňovali pucle vlastně Masarykova poháru, postupně za každou výhru. A jak ty si říkal teda, tak jste hráli proti TPS Turku, do playoff jste postoupili ze 6. místa, TPS ze 3. Šli jste rovnou do čtvrtfinále, ale teda bohužel jste vylovili jenom 2 ryby, když to takhle řekneme. A TPS postoupilo, když sérii vyhrálo 3-2. A ten postup byl hodně blízko i vzhledem k tomu, že vlastně ten poslední zápas skončil 2-1. A 56. jsme dostali. No, ještě ke všemu. Teda já jsem to sledoval teda, ještě jako to jsem... To bolelo hodně, no. Jako i mě jako fanouška Lachty, tak teda to hodně bolelo, no. Já když ti do toho zase skočím trošku. Jo, v pohodě. Ono, samozřejmě nás to bolelo v jednu chvíli, nebo v tu chvíli. Na druhou stranu jsme se tím nějak asi dlouho neužírali, protože jsme všichni věděli, jaká je u Pelikánu situace, co se týče samozřejmě rozpočtu a takových věcí. Takže bychom věděli, že už to, že jsme postoupili z šestky přímo do toho čtvrtfinále, tak to byl takový malý zázrak. Že nikdo tady to nečekal od té organizace. My jsme se tím, kde prostě finančně, na což se dneska prostě musí dívat, tak jsme byli třeba na nějakém z těch 15 týmů, myslím, že tam je, tak třeba na nějakém 11. 12. místě. Prostě patřili jsme tam dolů. A tím, že jsme udělali vlastně čtvrtfinále už přímo ze šestky, tak
tak to byl obrovský úspěch pro nás. Ještě naštěstí, naštěstí taková malá útěcha v tom, že jsme prohráli to čtvrtfinále, tak je to, že jsme aspoň byli vyrovnaným konkurentem tomu Turku. To je samozřejmě extrémně bohatý klub a tím, že jsme s nima vlastně až do té 56. minuty rozhodujícího zápasu hráli vyrovnaný hokej, tak i to je taková jakoby taková aspoň malá cena útěchy, když to člověk tak veme, no, že no a vlastně to Turku je teď zase ve finále. Jestli oni to vyhrajou, tak už to bude po třetí za 4 roky, nebo po třetí za 5 let, co můj tým prohrál čtvrtfinále s mistrem. Už jsem mluvil vlastně ve Vítkovici, to byla první Kometa, pak Třinec. A teď by to bylo lachty. Jestli to Turku vyhraje, tak už fakt tak normálně všem, takže, proti kterým půjdu do čtvrtfinále, tak jenom už řeknu, už to můžete, to už jste vyhráli ligu, protože už to mám 3x za sebou. Toho by se vlastně, jestli je to takové prokletí, dalo využít i v příští sezóně například na nějaké sázení. Když vypadneš ve čtvrtfinále s někým v playoff, tak vlastně už víš, tak přesně budu vědět, kdo to vyhraje. Jako to můžeš nasypat. Tak, jo, jako co jsi říkal s tím lachtym, určitě to byl jako velký posun na to 6. místo, ono. Jo, jak říkám, sleduju je teda delší dobu. Oni to tam měli i docela jako na houpačce, protože když si vezmeš loňskou sezónu, skončili po základní části 14., což je předposlední místo tabulky. Sezónu předtím byli zase 3., takže ten 6. jako je určitě jako hodně dobrý postup, ale prostě bohužel. Mrzelo to, no. To já zase řeknu, jako mrzelo to. Jako vím, že ty prohry se určitě komentují hůř než ty výhry. Tak. A tak už bych to teda nechal. Já jsem se původně stejně chtěl zeptat, jako jsem do toho moc nechtěl teda jako zabrušovat. Jsem se chtěl zeptat na jinou otázku, protože jsem jako sledovat v Česku, finskou ligu je docela náročné, protože ty streamy nejsou vlastně, nejdou přehrát, jenom jako náhodně se k ním můžeš občas dostat. A tak to většinou sleduju na takových těch přenosech, jako je na Live Sportu, kde ti to akorát zapisuje góly a tresty. Ano. A stal se tam takový jako jeden hodně zajímavý moment během toho playoff. Asi už tušíš teda, na co se chci zeptat. Sledoval jsem ten výpis teda a teďka jo, se dívám na ten zápas, to byl vlastně 4. zápas toho playoff a teď tam bylo snad minuta, půl minuty do konce a teď tam naskočilo Bartošák, trest do konce utkání, takže říkám, tyjo, co se stalo, ne, to bude drama, byl jsem úplně nadšený z toho, říkám, drama. Čekal jsem, kdy o tom vyjde nějaký článek nebo takhle a teďka na vlastně stránce Hokej.cz, která je tady jako v Česku asi největší, co se hokeje týče, tak vyšel titulek, já si ho tu jenom... Bartošák nafackoval soupeři. No, já si ho jenom, počkej, já si to najdu, to bylo trošku ještě ostřejší podle mě. Skrat, si... nějaký skrat a že jsem mu nafackoval. Jo. Teďka to tam, skrat Patrika Bartošáka, hokejkou nafackoval soupeři a šel do sprch. Teď to na mě tak vyskočilo, já úplně natěšený, ne, tak jsem tam došel, čekám úplně nějakou brutální bitku nebo takhle. No teda to, co jsem viděl, jako jsem se spíš teda zasmál, jako jo. Bylo to takové zajímavé, ještě jsem teda nikdy neviděl, aby někdo šel tak jednoduše na zem po tom, co ho přes fishbowl plácneš hokejkou. Tak, ještě tak jako ledabile. No a to ti teď řeknu, proč to tak teď si představ, to, co on předvedl na... Oni tím, že vedli 2-1 vlastně na zápasy před tímto zápasem a věděli, že na nás platí. My jsme, naše oslabení moc nefungovalo tu sezónu, naopak jejich přeslovky byly výborné, tak oni věděli, že pokud oni se budou dostat do přeslovek, tak mají velkou šanci ten další zápas urvat a vyhrát tu sérii už 3-1. No tak si teď si představ, že to, co on vlastně předvedl u tady toho zákroku na tom videu, tak on předváděl celý zápas. Zrovna tady ten borec, nějaký mladý kluk, jmenoval se Nurmi, a zrovna tohle předváděl úplně celý zápas. Jo? Ať si ho dohrál u mantinelu, ať se ho dotkl někde to hokejku, tohle předváděl celý zápas. No a už to bylo vlastně 4-2 nebo 5-2 v tu dobu. Už jsme dali do té prázdne. A on se tam začal osekávat s mojím vlastně obráncem a já mu říkám, hele, podívej se na sebe, ty vole, co tu předvádíš celý zápas. A ještě tady do mojeho o půl hlavy menšího obránce tady najednou začneš vysekávat, když je rozhodnutý zápas. A nějak tak jsem mu to řekl. No on se začal něco, mi začal vykládat zpátky, tak jsem mu něco řekl, jako tak když se zpamatoval, no tak jsem ho jako klepl takového facáka. No. Tím, že ještě samozřejmě měl celý ten obličejový ten kryt, tak
to za prvé nemohla ani cítit, za druhé prostě to, ale zase na druhou stranu já chápu toho rozhodčího, protože ten to zdůvodnil tak, že samozřejmě viděl, že to nic nebylo, nebo nic nebylo, jak silné, nebo jak slabé to bylo, takže, ale on to tyhle situace prý musí teda trestat, jako by ten hráč měl obyčejný, že nemůže v tu chvíli přihlížet na to, že má celý den a musel to prostě vyřešit takhle. Což mě v tu chvíli bylo jedno, věděl jsem, že nějaká suspendace tam nepřijde za něco takového. A těch 30 vteřin dokonce, bohužel jenom můj parťák golman ještě dostal kohter a chudák, takže nakonec to skončilo 5-3. Ale nic velkého z toho, počkej, telefon, dobré, nic velkého z toho nebylo, takže jenom taková jako hodně usměvná záležitost. Samozřejmě známe některé české novináře, kteří si nedokážu si odpustit tady nějaký takový ten titulek jako další zkrat. Ještě kdyby mě zase chtěli zavírat do blázince, tak bych se vůbec nedivil, takže úplně v klidu. Jasně, no. Já jako teda, víš co, byl jsem natěšený na nějaké pořádné drama, viděl jsem tohle, já to tady jenom pustím i přesto vlastně, tady jak se bavíme o tom, ať fanoušci teda nebo takhle tak ví, o co přesně šlo. No, pobavil jsem se teda aspoň. Já jsem si ještě všiml, že teda si ostříhaný pěkný, jako punkový se střih mi docela přijde. Děkuji. Stříhal jsem paní mě stříhala doma. Udělal jsem si takového toho, no. Pěkné okolo. Už to bylo dlouhé a já už jsem to udělal vlastně na playoff. Uh-huh. No a musím teda říct, že po dlouhé době se mi stalo, že mě jako někdo tak pochválil se střih. Samozřejmě loni mě to nikdo asi chválí nemohl, když jsem šel na blond a potom na modro. Tak to moc lidí to spíš čuměli blbě. Ale paní, když mě ostříhala, tak mě to hodně lidí chválilo v kabině. Říkám, víš co, tak po sezóně já to budu udržovat, no a uvidíme, co z toho. Punk rock navíc miluju, takže si myslím, že to ke mně, k mé osobnosti je úplně perfektně. Jasně, zase nějaká stylová fotka s kytarou na Instagram ještě. Tak určitě pěkně z boku kohouta. Určitě bude. Tak jo. Právě jak jsi říkal, mám navíc novou kytaru. Aha, no. No, povědě. Mám navíc novou kytaru, už jsem si nechal z Anglie. Jsem sehnal takový sběratelský kousek, takže určitě přijde nějaká výborná fotka. Já jsem chtěl teda k těm vlasům, jak jsi už teda zmínil ty modré. To ti potom vlastně pěkně ladilo k tomu, jak jsi šel do Pelicans vlastně, no, že se to tak sešlo zrovna. Chystáš něco podobného? To byla sranda? Asi ne. Ne? Asi ne. Letos už budu zodpovědnější otec. Možná, uvidíme. Třeba mi za dva dny přeskočí a hodím to zase na zemeno. To nemůžu vědět teď. Ale zrovna teď v tuhle chvíli to asi nemám v plánu. Nechám to tak, jak to je, budu udržovat toho kohouta a nechám to takhle. Ale to byla sranda vlastně loni, já jsem to obarvil, to vypadalo to hrozně, ale tím, že jsem měl dlouhé ty vlasy, tak to vypadalo hrozně. Tak jsem to pak nechal ustříhat, takže jsem to měl krátké, asi cca takhle dlouhé po stranách a nahoře to bylo jenom jakoby tak, ty vršky byly modré. Pak to vypadalo jako trošku líp, no a volali mi zrovna z Pelicanu, jestli bych mohl natočit nějaké krátké video pro fanoušky. Tak potom oni to vlastně samozřejmě sdíleli a tohle, tak lidi samozřejmě tam psali, ty man, vidíš to, on podepsal Lachty a už si obarvil vlasy na modro, jakože srdcař Lachty, říkám, že já jsem to měl obarvené ještě dřív, než jsem to podepsal, takže. Takže to byla prostě taková letní blbost, já se furt jako, když mi bylo 28 let před měsícem, tak si furt připadám jako kolikrát jako 20-letý kluk v některých věcech. Takže dokud fakt to nebude úplně třeba, tak zůstanu takový divočák. Já jsem viděl ještě jednu fotku právě, já ji tady zase hodím přes to video, ale to bych ji taky ukázal rád. Dával to vlastně tvůj brácha na Instagram. Já nevím, jestli to půjde takhle na tu kameru. Výbor. Taky krásná fotka. Výborná. Jako myslím, že i to, i ty tepláky krásné modré k tomu. To bylo pyžamo. Pyžamo, to bylo pyžamo, no. Kam. Jo. Ale zase by to jako opět úplně sedělo, kdyby si v té době podepsal jako Pelicans, tak by se nikdo nedivil. Zase ta modrá tak sedí, no. Úplně. Výborné. To si, víš co, ale ten úřez mi to připomněl, to si ještě zítra s bráchou vyřídím, až se s ním uvidím. Jo.
tady tohle. No, já, když už se bavíme o těch vlasech, tak už se teda snad brzo taky dočkám, jsem se půl roku nestříhal, jak to tady máme teďka všechno zavřené. Tak už to vypadá, že konečně příští týden. Musíš na test první, než se budu stříhat. Je to tak, no. No a nebo to hoď na mě, ne? A nebo no, a to bych, nevím. No. Sám doma, hotové. To jako sám, to by dopadlo asi zajímavě. Mě jako stříhala přítelkyně předtím, to jako docela to šlo, ale sem tam se rád svěřím do rukou teda odborníku. Jo, jo. Člověk občas chce rád vypadat jako fakt dobře. No. Jo, jo, jo. Ty jsi teda během sezóny ještě nakoukl i do reprezentace, teď nevím, jestli to bylo na švédských nebo finských hrách. Na obou. Na obou? Na obou to, jo. Jo, ve Finsku vlastně po sezóně si patřil mezi 11 nejlepších brankářů sezóny. Mluvilo se o tobě i jako Filip Pešán o tobě mluvil, trenér reprezentace ve spojitosti s reprezentací, a teďka vlastně minulý týden vyšla zpráva, že jste spolu komunikovali, ale dohodli jste se, že letos vlastně nepřijedeš, jestli tohle chceš nějak komentovat. Asi, víš co, jako tam asi ani není úplně co komentovat. Prostě tam je byla tam situace, že jede Šimon, jede Roman, a prostě rozhodli se, že se mnou prostě, že nejsem jejich ten, že nejsem jejich chuň, což je na úplně jejich právo. Já na druhou stranu normálně by mě to asi mrzelo, kdybych třeba, dejme tomu, měl takovou sezonu ve Vítkovicích nebo takhle, tak by mě to asi mrzelo trošku víc, nebo mrzelo. Teď zase na druhou stranu, když to takhle vemu, byli jsme 3/4 roku pryč, teď jsme doma, můžeme být doma nějakou dobu. A můžeme si užít rodiny, tohle teď zase, kdybych teď měl odjet zase někde být měsíc v bublině zahřený, nebo ne, tak nevím, jestli by tohle zase dělalo dobrotu pro mě. Takže na jednu stranu, ne že jsem rád, to určitě ne, ale asi mi to úplně tolik nevadí, že to letos nevyšlo. No, o to víc volno vlastně, jak si říkal, si ty můžeš dopřát. Tak. A kor letos vlastně, kdy Šimon Hrubes měl úplně úžasnou sezónu po přestupu do Omsku, tak je víceméně asi tak jasné, že ta konkurence by tam byla vysoká. Tak já bych se ještě teda na závěr chtěl zeptat, ty jsi po vyřazení ve čtvrtfinále na svém Instagramu oznámil, že teda se s Lahti a Finskem loučíš. A jestli můžeš, anebo chceš sdělit, kam tvé cesty povedou teďka? Chtěl bych, i bych mohl, ale sám nevím. My jsme v Lahti dali s Bohem s tím, že chceme do KHL. Kdyby KHL nevyšlo, samozřejmě je tam toho víc, je to otevřené, takže uvidíme, co bude nebo nebude. Takže já sám nevím. Já sám nevím, kde příští rok ještě budeme. Ještě máme nějaký čas, nějakou dobu na to máme, něco se tam řeší. A jestli to bude Rusko, Švédsko nebo něco takového, tak to určitě už nebude Lahti. Takže říkám, rád bych sdělil, mohl bych sdělit, ale sám nevím. A teda ještě k tomu Lahti, tam jste se nedohodli na další smlouvě, nebo jako byla vůbec nabídka, nebo... Jo, to jo. Oni samozřejmě chtěli, ale mě by asi, co se týče hokeje, tak by mi vyhovoval trošku dospělejší hokej už, tím, že už mi taky není 21, 22, abych tam chtěl bych asi vědět, co čeká od svého týmu. Tam to bylo prostě, říkám, hodně, hodně rychle, ale zároveň hodně rozlítané. A na ty nervy to bylo fakt jako kolikrát šílené. Takže to bylo jedno hledisko, že bych chtěl jít asi do takové, jakoby ne, že můžu to říct, dospělejší ligy. A druhá věc je, že samozřejmě finance, tím, že to byla zavřená liga, tak ty peníze tam nebyly úplně optimální, takže z tady těch dvou hledisek jsme se rozhodli, že čas se posunout zase někam dopředu. Nějaké nabídky z extraligy náhodou nepřišly? A neřešíme extraligu. Ne, neřešíme extraligu. Dobře. Vůbec teda se svými agenty jsme se bavili. Oni se mě ptali, co by byla moje priorita nebo nebyla. Ze začátku sezóny to bylo jasně Švédsko, švédská nejvyšší liga. Pak, když se začalo objevovat nějaké Rusko, když tak i tohle. Teď
uvidíme. Uvidíme, co pro nás bude nejlepší. Samozřejmě musíme se dívat už, nebo musíme, díváme se taky na to, ať to není nějaká díra, ať i když to bude švédská nejvyšší liga, ať to není, protože samozřejmě, když tam bude paní s malým zavření, nebudou tam mít ještě nebože Slováka, Čecha, cokoliv, a ještě být někde zavření, tak se i na tohle díváme, takže teď to prostě řešíme, co bude nebo nebude a snad nám vyjde něco pěkného. Dobře, přeju ti teda nějaké pěkné angažma. Já ti teda děkuju moc. Užil jsem si ten rozhovor, díky moc, že jsi teda přijal to pozvání a snad se teda ještě někdy brzo nebo někdy skontaktujeme a něco natočíme, třeba právě po tvém novém angažma. Můžeme to udělat znovu, úplně v pohodě. Super, tak jo, taky děkuju. Děkuju, měj se hezky, kámo. Čus. Taky, čau, čau. A to je pro první rozhovor vše. Já vám děkuji, pokud jste ho doposlouchali až sem. Děkuji ještě jednou Patrikovi za to, že na rozhovor kývnul a udělal ho, alespoň z mého pohledu, velmi zajímavým. Budu velice rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Začali jsme novou etapu a určitě je to hodně co zlepšovat, sám o pár věcech vím. Dále budu rád, když budete DHF sledovat a odebírat na našem YouTube, Instagramu, Facebooku, Twitteru a nově i na Spotify. Všechny odkazy najdete v popisku. Pro teď se s vámi loučím, naslyšenou u dalšího rozhovoru.